Pozorujeme cestující se v zem, že pes přepravovaný ve vozidle MHD, pokud není zcela uzavřené přepravní schráně, musí být držen na krátkém vodítku s nasazeným náhubkem. Vážení cestující, omlouváme se za spuštění spoje, které bylo způsobeno technickou závadou vozidla. Děkujeme za pochopení. Tato povinnost se nevztahuje pro držitele jednozónových časových kuponů pro zónu Liberec.